Základním tématem pro ryby je v září láska, vztahy, sounáležitost a vůbec citová spokojenost v životě. Můžete tedy více řešit to, koho máte vedle sebe nebo nemáte a koho byste tam rádi měli. Můžete takové milé lidi, ale i události, které vám život zlepší, potkávat. Nejvíce souznění pak čekejte a hlavně aktivně vyhledávejte tam, kde jste v minulosti nebo čerstvě překonali sami sebe. Kde víte, že už na to máte. Kde se cítíte nový, obnovení. Kde právě nyní máte tu největší životní vášeň, rozvíjíte práci, koníčka nebo vztah, kde stojíte na začátku. Tam se může stát, že s patřičnou aktivitou opravdu dosáhnete nevídaného úspěchu. Otevírá se vám cesta k tomu, aby tím, co vás nadchlo a čemu tedy přilijete olej do ohně, se stalo vaší nedílnou součástí. Případně vám to přineslo i nějakou formu zázemí, nevím jestli finančního, ale určitě pocitového. Byť to může mít ze začátku i charakter jakési posedlosti, tím, co se mi úspěšně tvoří pod rukama, ale ne negativně, je to spíše z radosti než z chamtivosti. Prostě tím budete úplně unešení. Jen si dejte pozor na to, abyste nezanedbali kvůli tomu něco důležitého, co v životě už máte. To je asi jediné. Ale ještě to může být vnímáno komplikovaně to, že když tímto procesem budete překonávat nějaký strach nebo se vymotávat z nějakých omezení, tak se to může houpat. Chvíli může být líp, chvíli hůř. Chvíli podlehnete nevíře v sebe, chvíli budete nadšení a uvytržení a vydržte. Udržte se v rovnováze, berte to jako metu, kterou překonáváte. Ono se to všechno spraví a spíš na tu lepší stranu. Rozhodně není záhodno podlehnout strachu. Možná to bude ze začátku obtížné, ale když využijete něco velmi milého, co v září přijde, navzdory všemu, to v životě trošku udržíte, pokocháte si tím, nenecháte ten uhlík vyhasnout, tak do budoucna se vám to velmi vyplatí. Tak já vám přeju krásné září.